1000 korun a nemůžete písat. Jakože mi dáte 1000 korun, jo? Jo. A nemám tady vypisovat to potvrzení o zadržení řidičského průkazu, jo? Ne, jo. A si ten průkaz, když se tady všechno, já mám tam 1000 korun a to. To je lepší tady. Jakože to je lepší, jo? To by bylo lepší to. Jakože, že si vezmu 1000 korun od vás teda, ano. Já vám vrátím řidičák, jo? Ano, tak. Tak. Může tak? Tak. V současné době jste zadržen a omezen na osobní svobodě pro podezření ze spáchání trestného činu a to podplácení. Takže já vás požádám, dejte ruce před sebe. Dejte ruce před sebe, budou vám přeloženy služební pouta. Aha, dobře. Máte u sebe teďka nějakou zbraň? Ne. Ruce nechte před sebou, jo? Jste omezen na osobní svobodě, podle paragrafu? Ne, já nemám. 76, odstavec 1, jo? Mhm. Potřebuji obálku na tu tisícovku, kolego, je to důkaz.